Nepropadejte hysterii z HDR histogramu. Ahoj, tady Vanda a dnes si vysvětlíme, jak používat HDR histogram a jak pomocí něj přistupovat k úpravám. Tak pojďme rovnou na to. Histogram najdete v Zener Photo Studio X v pravém panelu v modulech Správce, Vyvolat a Editor. Výchozí histogram se nám zobrazí pouze pro SDR zobrazení. HDR zobrazení se vám zobrazí poté, co si zapnete HDR u fotky, kterou chcete upravovat. To uděláme kliknutím na tlačítko HDR v sekci Barevný styl. No a hned poté, co zapnu HDR úpravy, vidíte, že se mi histogram rozdělil na dvě poloviny, SDR a HDR. A v podstatě se zmáčknul do té levé, tedy tmavší části histogramu. Teď si možná říkáte, aha, takže HDR mi roztáhne přepaly po ještě větší přepaly. Tak to fakt díky. No, až na to, že je to o něco složitější. HDR nám rozsah světlé části expozice posune dál. Takže, co by v SDR bylo přepalem, nám v HDR odkryje detaily, které se v této části expozice ukrývají. Přepaly se opět nachází až za pravou hranou histogramu. O přepalech a jak si je zkontrolovat si v tomhle videu ještě povíme. Pokud nerozumíte tomu, jak histogram funguje, doporučuji vám se podívat na tohle video, kde jsme si to už vysvětlili. A taky jsme si ukázali, jak některé úpravy histogram ovlivňují. Ovšem pouze v SDR zobrazení. Teď si to pojďme ukázat v HDR. Rozdělení na dvě poloviny nám pomáhá se lépe zorientovat v tom, jak přistupovat k úpravám. V ideálním případě totiž chceme, aby se v HDR části objevovaly pouze věci, které v realitě svítí, tedy například sluníčko a mraky nebo různé odlesky. A v SDR části nám tak zůstala většina zbylých objektů ve fotce, které by se v této části expozice nacházely ještě před přepnutím na HDR úpravy, například pleťovka. Základní poučka tedy je, co nesvítí, do HDR nepatří. Když se podíváme do spodní části histogramu, můžete si všimnout téhle linky. Ta se nám z pravé strany může proměnit na červenou. O co jde? Jedná se o údaj, který nám říká, jaký je HDR rozsah našeho monitoru, takzvaný headroom. Tedy úplně jednoduše, kolik HDRka je náš monitor schopný vysvítit, aniž by to vypadalo jako přepal. Tedy, pokud jsme za hranicí červené linky, znamená to, že ta data tam jsou, byla by i vidět, ale náš monitor už nemá dostatek rozsahu pro jejich vysvícení. Abychom tato data viděli, je nutné si u stolních počítačů a externích monitorů pohrát s nastavením poměru jasu SDR obsahu v nastavení Windows. Nebo v případě laptopů se samotným jasem obrazovky. O tom, jak si správně nastavit monitor i systém, už video máme. Odkaz najdete tady nahoře anebo v popisku videa. Teď ale zpět k histogramu. Ten totiž umí ještě pár kousků, takže se na ně pojďme podívat. Můžete si zde všimnout 4 segmentů, které nám ukazují HDR rozsah v jednotkách EV. EV, Exposure Value, tedy hodnota expozice, je velmi zjednodušeně řečeno jednotka svítivosti. Známe ji například z expozimetrů v našich fotoaparátech. HDR nám tedy přidává 4 EV ke standardnímu dynamickému rozsahu. A vzpomínáte si na červenou linku pod histogramem? Tak ta nám v závislosti na segmenty přesně říká, kolik EV nám v headroomu chybí. Pokud zde máme všechny 4, znamená to, že vysvítí celý rozsah HDR a my se při správném nastavení jasu monitoru nemusíme obávat, že bychom něco neviděli. Pokud je jich méně, musíme se smířit s tím, že prostě tuhle část expozice nikdy neuvidíme. Tedy se současným monitorem. Opět ta data tam jsou a na lepším zařízení půjdou i vidět. Ale my je nevidíme, protože na to náš monitor nestačí. No a jak už jsem slibovala, pojďme se mrknout, jak je to s přepaly. A abychom to lépe viděli, tak to s expozicí záměrně přeženu a půjdu do extrému. Zobrazení přepalů zapneme úplně stejně jako dříve,
a to kliknutím na ikonku sluníčka nad histogramem. Přepaly zobrazíte také klávesovou zkratkou Shift a O. I hned po zapnutí vidíme, že každý jednotlivý segment, o kterých jsme si říkali před chvílí, dostal ve spodní lince svůj vlastní odstín modré. Ten se nám také promítá do fotky. Velmi jednoduše, jednotlivé odstíny modré nám pomáhají zjistit, ve kterém segmentu se tato část expozice nachází. A tedy i ve kterém segmentu už bude tato část přepal a ve kterém ještě ne. Pomůže nám tedy určit, co uvidí uživatelé jednotlivých HDR zařízení s různými parametry. Pokud máme ale malý headroom, tedy červená čára zasahuje do této části expozice, mění se modré odstíny na odstíny oranžové až červené. A my tak víme, že přepal, který vidíme v náhledu, je způsobený nastavením našeho monitoru a nikoli v tím, že by byla fotka přepálená. Tak to bylo něco o HDR histogramu. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte nám dát like, taky dejte odběr a rovnou si zapněte upozornění na nová videa. Tak ahoj!